čeká nás anglický týden, tedy dva zápasy v týdnu, tak jak se na to připravit? Tak připravit máme dvojzápas, samozřejmě je to příjemný. Hrajeme s jedným manšaftem dva zápasy po sobě, ať pohár, tak ligu, tak uvidíme. Teď se chystáme na středu, co bude po středu, uvidíme dál, ale teď je před náma první, je to pohárový zápas, je to trošku atypický, ta atypické utkání, protože vlastně je to něco jinak jak liga, takže chystáme se na středu a potom se budeme chystat dál. Jablonec v prvních třech ligových zápasech získal 4 body, tak co vám tyto zápasy ukázaly? Tak co mi ukázali, samozřejmě v Ostravě jsme sledovali, byli teďka podali velice dobrý výkon proti Plzni, když prohráli, ale ten zápas byl velice kvalitní. Takže nás nečeká nic žádný jednoduchý soupeř, je to mužstvo, který se pohybuje na předku tabulky, takže určitě svou kvalitu má a nás nečeká jednoduchý zápas. Ve středu je to pohárové střetnutí, je výhodou hrát v domácím prostředí? Tak jo, samozřejmě trošku výhoda to je, ale jak říkám, je to pohárové utkání, to je úplně jiný než liga, takže k tomu musíte trošku jinak přistupovat, ale jedná se tady vlastně o čtvrtfinále, můžeme se posunout mezi poslední 4 mužstva a budeme se snažit to utkání zvládnout. Jestli to bude v základní hráci době nebo prodloužení, to uvidíme, ale jak říkám, je to pohárový zápas, je to trošku jiný. Marťas, nejprve všechny nejlepší k tvým včerejším 28. narozeninám. Čeká nás anglický týden, 2 zápasy, tak co je pro hráče lepší, trénovat nebo hrát? Tak vždycky asi lepší hrát samozřejmě, než pořád jenom trénovat, ale na druhou stranu, když na to taky člověk není zvyklý, tak to už jsme si taky zažili, že to je náročný, ale když je takhle výjimečně, tak si myslím, že nebude problém, aby jsme to zvládli a věřím, že uspějeme. No. Když to vezmeme s trošku nadsázky, tak nás dělí 270 minut od evropských pohárů, tak jak to vnímáš? Tak je to šance samozřejmě přes ten pohár, to je taková, dá se říct, nejkratší cesta k těm pohárům a budeme se snažit a uděláme všechno pro to, aby jsme zabojovali co nejdýl a no, třeba se to povedlo. No. V jednom týdnu hrajeme 2x s tím samým soupeřem, to se nestává moc často, tak jak se na to díváš? Nestává, ale myslím, že před 2 nebo 3 rokama už se to tady stalo zrovna s Jabloncem taky něco podobného. A tak prostě se to tak vylosovalo, vyšlo to a nic s tím neuděláme, no, prostě ve středu odehrám pohár s nima, v sobotu zase liga a myslím si, že každý zápas bude trošku jiný. Hraje se o postup do semifinále, to už je pořádná motivace. No, samozřejmě, jak říkám, budeme se určitě snažit dát do toho maximum a chceme postoupit.